Ale to je taková nádhera, všechny ty produkty byly čerstvé. Jo, já si myslím, že ta zelenina, to nádhera. Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa. Teď máme momentálně 11:15, skoro. Já tady utírám nádobí, aby jsme měli čisto v kuchyni, ale vydáváme se spolu dnes do Corku. Já jsem v Corku jednou byla, bylo to úplně na začátku, když jsem přijela do Irska, snad rok jsem tady mohla být, takže to byl rok 2008. Ale to byla chvilka, asi 30 minut, takže si v podstatě vůbec nepamatuju, jak to tam vypadá. Další věc je ta, že já bych se chtěla podívat na kufr, jestli tam budou mít, musím si najít tu svoji značku kufru, co mám, a podívat se, jestli se někde prodává v Corku, že bych se tam šla podívat, protože, jak jsem vám říkala, není šance, abych si narvala věci, které jsem koupila, plus které jsem přivezla, plus Adamkovy věci, abych to všechno narvala do toho žlutého kufru, se kterým jsme tady přiletěli. To jako nelze, to je kufr pro jednu osobu a prostě ne, musím koupit nový kufr. No, takže doutírám nádobí. Dneska ráno jsem taky hodně obvolávala zpátky do Česka, protože vy se mě ptáte, kdy letíme zpět, tak si myslíme, že to bude někdy tak v polovině září, nebo v podstatě na začátku září, jo, ale jakoby nebudeme tam hnedka ten první týden a my jsme měli už nějaké domluvené schůzky a tak na ten první týden, tak jsem to musela přeobjednávat. Vyrážíme, ještě tady musím vypnout rádio. No už jdu. Ale dej mám batoh. Tvůj batoh, no já nevím, kde jsi ho dal. Dal jsi do něho gummy berry? Jo. Jo, a kde je teda? Nevím. Nevzal ho taťka? Zeptej se taťky. Daddy, that's you. Je tam Charlie, pojdej si to do auta. Hoď to tam, vlez si tam. Po celou dobu, co jsme tady, tak možná jako ten jeden den bylo tak zataženo a mrholilo, ale jinak každý den se tady probudíme a máme modrou, částečně modrou oblohu. Svítí slunko, takže fakt věřím tomu, že tady na tom jihu je daleko lepší počasí než na severu, jo? Nebo prostě než v Dublinu a tam, kde jsme žili předtím, tak to byla County Leash, to byly jakože Midlands, tak ve středu Irska. Jo, tak tam taky, jako, nevím, no, přijde mi, že tady je to počasí opravdu, opravdu jako super. Úplně vyhovující na léto těch 23-24 stupňů, ale jak máte modrou oblohu, tak je to příjemné. Já jsem vždycky říkala, že mě by nevadilo tady žít, aby bylo v létě těch 23, 24, 25 stupňů, jo, nemuseli by být ty třicítky. Ale potřebovala bych to slunko a tu modrou oblohu vidět, jo, vícekrát než jednou za měsíc. A tady fakticky musím říct, že jako je krásně, to vidíte. Vidíte to za mnou. Je zase modro, takže jsem z toho tady mírně v šoku, fakt. Ale to bude tím, že jsme na jihu, no. Tak já čekám, až ti dva vyjedou, stále nic, a budu zavírat bránu. Charlie, ten už štěká. Vždycky, když přijedeme, tak nás vítá, tím ocasem mává a kvičí, on tak jako kvičí. No, tady ta brána, s tou já mám někdy nervy, protože tam přesně nesedí to zavírání do těch děr, jo. A už jsem se s tím tady párkrát nervla. Charlie, my přijedem, ty urvanče. Love it. Tady už přijíždíme do Corku, tady jak vidíte je přístav. Tam v dálce už je katedrála, nebo teda jako kostel. Jsem si jistá. Dívej, jaké tady jsou staré budovy, Andy.
krásná budova a podívejte na to teda, jak to někdo posprejoval. Nevím, jestli se tady chystají opravy, ale asi ne. Ale tady jaké to má pilíře. Zaparkovali jsme plno parkovišť, bylo teda plných. Budeme se vydávat do víru tohoto města. Korku. Go. Jako úplně první jsme se tady dostali do Kilkenny obchodu, který teda prodává různé takhle obrazy, ale taky hrnečky a tak. Tady ty hrnečky jsou s designem od irské návrhářky Orla Kylie se jmenuje. Navrhuje třeba i boty u nás v práci, když jsem pracovala, tak i boty navrhovala. Tady to je maslenka. Nějaké obrázky. Jsem tady našla Jules oblečení, podívejte na to. Svetr je podobný tomu, co mám já, akorát, že tenhle má teda hvězdičky. Pak je tady jeden s duhou, s psíkama. Je tady takový kardigan s hvězdama. Další svetr, takže tady je i Jules. Tady je zase ta Orla Kylie. Zase návrhářky, jak jsem vám ukazovala na začátku. Tak tady je pláštěnka. 56 euro teď. Ona má právě tady ty printy nebo jako designy kytiček na všem. To je taky hezká pláštěnka. To je hezké na skle malované. Jsme venku a jdeme teda najít English Market, neboli teda anglický trh. Měl by tady někde být. Jinak všude tady mají výprodeje a tak, velmi mě to láká, ale já už nejdu. Jediné, co potřebuju, je kufr, abych se mohla zbalit a domem a odletět. Dívejte na to, tady je řeznictví. To teda mají krásně vyzdobené. Dovnitř nepůjdeme, ale krása. No, pokračujeme dál, protože na mě se opět nečeká, já jsem největší brzda. Tady jdeme, přátelé. Všude jsou řezníci, jak na této straně, tak na této straně. A tady nahoru si můžete sednout a dát si třeba kafe. Tam je kavárna. A tady další burgery. Dívejte na to, jak jsou vysoké. Jeden burger 5 euro, ale ty teda vypadají. Steaky 5 euro 13. Tady máte vajíčka. 6 velkých vajec, euro 90. To jsou fakt velká vajíčka. A 6 medium, MK, vajíčka euro 45. Tak tady tomu říkám trh, jako fakt. Tady jsou naše dobroty. Co si vybereš? Přátelé, tak tady byste si opravdu šli nakoupit. Já už mám kafe. A fish, ryby, no way. Oh wow. Dívejte na to, tady si můžete přímo koupit mušle, už tak nasáčkované. Ady, co jsi tady našel? Ježíši Kriste. Rybička. No, ale to je opravdická ryba. Počkej. Tady mají už takové mušle a všecko. Black pepper. Makrely. White.
Oh my god, teda tady to je nádhera. Podívej se, Ady, mušle. Shrimps, jo. Tady by si člověk vybral, podívejte na to. Amazing. Amazing. Tady jsou různé chleby, podívejte na to. A taky dobroty. No a tady máte ovoce a zeleninu. Můžete se nechat ostříhat, oholit. Tady jsou káva, čaj. Wow. That's really cool. Tady ten trh byl otevřený poprvé v roce 1788 a fungoval až do roku 1862, pak byl uzavřený a v roce 1980 se zase otevřel. Dostali jsme se tady do parku, aby jsme si dopili kafe. Já vám řeknu, já jsem úplně unešená z toho trhu, jako ten byl tak obrovský, já si myslím, že kdybych tady bydlela, i kdybych bydlela tam, kde vlastně, no, i když to nevím, možná jednou za týden bych si tady zajela, ale to je taková nádhera, všecko, všechny ty produkty byly čerstvé, jo, já si myslím, že ta zelenina, to nádhera, no co vám budu říkat, všech jste to viděli a hlavně ty ryby. No a teď jsme se dostali tady do toho parku, kde je středověká zeď, já vám to ukážu za chvilku. Tady vedle mě stojí pán. Ale zase vám musím ukázat opět, jo, lidi to využívají jako odpadkový koš, přitom tady odpadkové koše jsou, jak vidím, a ne málo, jsou tady taky popelnice. No, ale ukážu vám, to je to smutné, tady prostě s tím odpadem v Irsku, tak se podívejte, je tady milion holubů. Tady to máte napsané, pozůstatky zdi ze 13. století, městské zdi. No, a teď, když se podíváte, jo, tak vidíte ten hnus, zelený, plastová flaška. Tady jsou všude holuby, ale vidíte to, lidi jim tam hážou plechovky, odpad. A já jsem docela v šoku, že ani to město to tady neuklidí. Jo, anebo jestli to uklízí, ale lidi to tam takhle naházejí. Tam vzadu, to vidíte sami, jo. Si myslím, že je ostuda. Já nerozumím tomu, proč se tady to v Irsku děje, jo, proč je to tady tak s tím odpadem. Tam jsem já stála a tady vidíte je takový obraz namalovaný na domě, což je moc hezké teda. Jak vidíte, tak je tady mírně přemnoženo holubů. Paní hází přímo semena, nebo co to je. Takže oni se tady samozřejmě udržují, ale vidíte je, jsou všude. Se půjdeme podívat někde na ten kufr, nebo teda já jsem polovidala adresu obchodu, kde by se dali kupovat nebo koupit kufry. Uvidíme, jestli najdeme. Tady jdeme teďka po nábřeží. Nevím, jestli se pletu, ale mě tady to připomíná Karlovarský festival. Tady ty dvě ženy, které jsou podpírané rukou. Stará okna, prostě barák. Vidíte tu zahradu? Tak oni za tohle chcou 450 tisíc euro. No, potom jsou tady ty řadovky klasické. Takové řadovce bydlí i polovi rodiče. Tak tady to za 285 tisíc euro. No a se tak dívám,
Tady je takový domeček, který stojí samostatně, ale máte vedle sebe další domečky. Stojí 485 tisíc euro. Dostali jsme se tady do místa Františkan Well, nebo Franciscan Well se to jmenuje. A tady je výrobna piva. A podívejte na to, tady jsme v takovém, dělají tady pizzu a tady mají krb. Moje pivo přistálo, podívejte na to, Irish Stout, Paul má tam nealkoholické a Adámek má juicy. A teda dostal tady tu nádhernou truhlu. Padlo rozhodnutí, že si Adámek může otevřít tady tu truhlici. Tak. What's inside? Co to je toto? Já mám tušení. Teda. Lepka je na tom. Super cool. What else is inside? Teda, páska na oko. Dí se na taťku. Teda, dívej. That's massive flag. Tady jsou naše pici. A ještě je tady i garlic bread. Česnekový chleba. A já teda mám black pudding, což je jako kdyby u nás jitrnice, nebo je-li to, teď si nejsem jistá, které prostě to tmavé. Tady hruška. Můžeš. A taťka tam má takovou z brokolicí. It's warm, Annie. You might want to wait for it to cool down, yeah? Don't wait for it to cool down. Před chvilkou jsme se vrátili domů a já jsem slyšela, jak zatroubila loď a hned jsem vyletěla. A podívejte na ní. Vyplula. A pozoruju tady právě dalekohledem, jo. A když už plujou někde na dovolenou lidi. Je to tak daleko, tak sleduj. Už by možná zatroubí, pořádně se podívej. Jdi na mě počkat, já tady vytáhnu mističku, my jdeme za Adámkem teďka na ostružiny, protože tady rostou všude ostružiny, jo, kolem. A já chci zítra dělat koláč, nebo koláč, no desert prostě. A teď to budu muset ještě předsedit. A chci ty ostružiny právě nazbírat teď, abych zítra nestrácela čas. Teď máme kolik hodin? 8:45. A my jdeme ven na naši lodi. No, stružiny. Tady ty předsedíme, Ady. Tak. Máme mističku a jdeme na to. Musíme to natrhat plné, Ady. Víte co, úplně ideální. Na buchtu, na dezerci natrháte před barákem u stružiny. Mami, děj, kolik trn tady je. Vidím. Tam vzadu jsou taky, ale musíme počkat, až teďka přijde s Charliem z procházky. Tam vidíte ten domeček dřevěný. Počkáme tady. Počkáme, však tady jsou taky ostružiny. Tady toho domečku dávají sousedi vajíčka a jmenuje se to jako Honesty Box, takže vy si můžete vzít vajíčka, dáte jim tam nějaké peníze a je. Počkej, natrháme. Mami, počkej tam na chvilku, já jdu jenom blokuji k domů. Tak jo, však utíkej, já tady budu. Dobře, tady to nikdo netrhá, tady jsou ostružiny opravdu všude a to jsem jako neviděla takhle v Irsku nebo v té části, kde my jsme žili, tam byly velmi málo. Přátelé, tak já ukončuju to dnešní video, musím se vám ale k něčemu přiznat, ty záběry z Korku jsou staré už asi týden, my jsme tam byli před týdnem a já jsem si pořád myslela, že nemám dostatečné množství záběrů na to, abych vydala celý vlog, no ale dneska jsem se tak dívala a mám, tak doufám, že jste si video užili, mě tam úplně fascinoval ten jejich trh se zeleninou, s ovocem, ale hlavně maso tam bylo a ty ryby, bože, kdyby toto bylo v Česku, nebo u nás teda ve městě v Česku, tak to by byla nádhera, i když samozřejmě tam by to nebylo tak čerstvé, že jo, tady to mají přímo z moře, z přístavu, tam na ten trh, což dělá to hlavní kouzlo pak při vaření. No nic, loučím se s váma, mějte se krásně, pokud byste nás chtěli sledovat i jinde, tak můžete na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy máte jak dole v popisku pod videem, tak v informacích tohoto kanálu. Tak, dobrou noc.
Thank you.